Samozřejmě. A jedna veselá na závěr. Dan Chagall Schwarz, svatební noc v pohřebním voze. Tak se mě neboj, já jsem smutečný. Chlapík, co žije jak mladý až do zasnoubení. Hřbitovní kvítí tak krásně kvete, cítí lásku, proto neuvadá. Havraně sedí poslušně za sebou, tváří se tak nějak slavnostně. Svatební noc v pohřebním voze musí být milostný ráj. Když tlačí dřevěný lože, já cítím hrobový kraj. Černá láska, žulový závoj, lidská duše se zasnoubila. Popijím smutečný nápoj, aby mě smrt políbila. Mluví na sebe vlna zábava.